Jo. Kde ty máš? Já koruny nemám. Má? A ty jo? Když jsem ti dala euro 50, jo. Kolik potřebuje? Já co chce? Kolik chce? Kolik chce? Kolik chce? Ale já mám 50. Ale ono nevrací peníze, tak jsem dala prostě 30 euro 50. Já mám 20. No, to je fakt drahý, já mám 20. Ale ty ho stejně nechci, tak mi to dej. Hele, já mám 50 a tady mám 20. Tady když tak vyměníme, ještě někde ještě. Protože stejně ty ho to nechce tady ještě koupit, tak to teď neřeš. Tak mi dej 10, 20. Pozor, ježišmarja, málem to bylo teda už až si najde. Tak já ti tam dám 20, mám se sem dala 20, no. Mamka jestli. Až si to najdeš, tak to bude bomba. Tak můžu rozumět, tady je bankomat, tady půjde na ty pití, že? No, tam půjde.